vás vítám u dnešního videjka. Dneska si zahrajeme hru, která se jmenuje Blockman Go. A my rovnou můžeme mít na to. A jak se vůbec máte? Jestli se máte dobře, tak dejte na tomhle video like. A ano, jmenuje se ta hra Blockman Go. A jinak tahle hra celá se jmenuje Bed Wars. Takže pokud si to chcete zahrát, tak si to můžete zahrát. Bude to takový kratší video, protože nevím, jestli to bude kratší video. Nechci dát teďka úplně dlouhý videa, protože s tím jsem začátečník. A jakože jsem začátečník, tak se mi to zatím líbí, moje tvorba. Sice se jmenuje můj kanál jako holčičí, ale to je jedno, to neřešme. A já jsem kluk, nejsem holka, jo. Když jste si mysleli. YouTube kanál. Mám ten... Jestli dáte, proč mám YouTube kanál holčičí, tak prostě nevím, mám ho holčičí. No dobře, no, mám jiný tajemství, nechci vám to říkat. No a papa, protože já... Tak tady na mě... Aha. Tak se neptejte, co se teďka stalo, nevšimnete si toho vůbec, co se stalo teďka. Rychle drej. Papa. Poprčit. Sakra. Papa. Tak. A vidíte, jak jsem mu utekl? Tak tohle je jako... No já už to nehraju první den, já už to hraju před 2 roky, tu hru. Takže... Jako jsem docela už mi to jde. No a ještě jenom vám říkám, pokud si to chcete tu hru stáhnout, jmenuje se to Blockman Go. A jestli chcete stáhnout jenom tu hru samotnou, tak se to jmenuje Bed Wars. A to taky existuje Bed Wars, protože Bed Wars je prostě v tom Blockman Go, kterou teďka hraju. A abyste mi věřili, že mám Blockman Go, tak po této hře vám to ukážu. Ale sakra, já spadl. A mám 4 životy, tak to je moc pěkný. Takže já rychle utíkám, ať mě nikdo nezasáhne. A nevím, za pár minutek, možná za pár sekund, budu pápá za životem. Protože, nevím, prostě mám 4 životy. Takže jsem za chvilku v háji. Ale ještě žiju. Takže ještě je tam šance. A je tam šance taková, že já nejdu, protože tam je žlutý tým a tam vůbec nechci, protože ty by mě roztrhali na 1, 2, 3. Takže já se hezky vystavím tady na střechu. A stavím až nevím. To nebe. A až dohráme tu hru, tak já vám teda ukážu to, že tam mám teda tu hru Bed Wars. Vážně to Bed Wars. Mám tam Bed Wars i Blockman Go. Po téhle hře vám to ukážu, protože přesně tam teďka pápá. No takže, abyste mi věřili, tak tady je to Blockman Go, jestli si to všimnete. Vidíte to? Tady je to Blockman Go. A Bed Wars mám taky, protože to je tohleto Bed Wars. A no tak já jsem dneska dal jednu hru, protože jako teďka nechci se mi vrtně natáčet, ale řekl jsem si, že natočím video a jen tak prostě jsem si řekl, že natočím video. Takže pokud se vám líbilo video, tak můžete zanechat like nebo odběr. A mějte se krásně a zatím ahoj.